ve Francii moje jméno Koboli, Monsieur Janda, Monsieur Jambon, až nějaký chlapek říkal Monsieur Django, odtíle mi říkali Django. Petr Janda. Klobouček, který nepovolí, aby žádný nápad neutek. Hudobník. Já si myslím, že skladatelé se nemají až tak úplně bát vybočit. Otec. Pyšnej táta, no, co ti budu povídat. Legenda. Já jsem to nikdy tak jako nebral. Když jsme hráli, tak jsme prostě byli kapela, jo. Vymyslel jsem spoustu nápadů. Pozri si celovečerný vojofilm o láske k hudbe a životu českej rokovej hviezdy. Django. Už teraz iba na Vojo.